Hej, jo, takže čau guys, my jsme teď prankovali, my jsme teď jako na žlutém baráku, my jsme tam zaklepali na zadní dveře, my jsme utekli my tři a jeho čas se nám ztratila, my ji teď hledáme, vůbec nevíme kde a myslíme, jako ona je docela silná, že by takhle rychle utekla. No ne asi, ale chápete, ona je jako trochu tlustá, jako nic proti lidem, ale kámo. No ale myslíme si, že jí třeba někdo unesl, takhle rychle by zmizela. Ne asi, ale jako koukneme se sem třeba. Vykoukněte se po tady těch autích, já se podívat tam. A ne pod autem, ale normálně půjdu. Ale kámo, tak kde je to, vole? To ne. Lidi, tady to fakt není žádná sranda, když ji najdeme, možná nás jako vybavíme, ale já nevím, takhle jako... Takhle, aby se ale fakt jako schovala, tak jako to já právě. Kámo, já jsem prostě také zmizela. Kámo, a my jsme, když jsme zaklepali, tak jsme slyšeli nějaký hlasy, ale to je takový jako náš sklep, ale já nevím, nikdo tam ještě nebyl, ale prostě slyšeli jsme nějaký hlasy, jako já nevím, jak to bylo. My jsme zaklepali. To bylo jako, hej kámo, my jsme šli, kde nejsem vyšla a Helena. Tamhle! Co tam dělá? No nic lidi, tak čau. No takže prankovala. To nám může být jasně.